vážně potřebu všem vykládat, že se Livie bude vdávat? Jasně, že má. Jinak se to dozví všichni ti mizerové, co proti nám brojili. Ať vědí, že začneme novej život. A neděláme si zbytečně velký iluze? Kdo říká, že pan Elizondo ty peníze opravdu má? Ani nevíme, kde bydlí. A kde bydlí? Zatím mi to neřekl. To telefonní číslo je kam, Livie? To je do práce. A k němu domů? Ty nemáš číslo domů? Ale mám, jenomže on to nemá rád, když mu volám domů. A proč? Něco snad tají? On mi řekl, že bydlí se sestrou a s neteřemi. No a protože jim o mě ještě nic neřekl, tak... To se mi vůbec nelíbí. Nelíbí se mi to. Oh, Juane. Juane, nepodezírej ho, prosím tě. Moc tě prosím. Ty si myslíš, že mu můžu důvěřovat? Poslyš. Ze všeho nejdřív tě měl představit svojí rodině. A oznámit jim všem, jaký má s tebou úmysly. Juane, pochop to. Pro tak vlivného člověka, jako je on, není jen tak oznámit, že se chce ženit a že má poměr s holkou tak obyčejnou jako já. Dal mi své slovo, co víc ještě chceš? Prosím tě, Juane. No, doufám, že na poslední chvíli nebude chtít ucuknout. Protože jinak ho zabiju. Na mou duši zabiju. Co si zase přejete, pane Elizondo? Přijel jsem si pro Livii a taky pro vás. Doufám, že můžete jet se mnou. Chci vám něco ukázat a jsem si jistý, že vás to zaujme. Tady to je. Líbí se ti tu, Livie? Líbí. Líbí a moc. Tenhle dům je opravdu moc hezký. Nejen hezký, je nádherný, ne? Zrovna jsem ho koupil. To je náš nový domov. Senzační, že? To musím uznat. Pane Elizondo, to se musí nechat, je moc krásný. Máte dobrý vkus. Ale co my tři? Určitě nechcete, aby jsme dál bydleli tam co dřív, zatímco naše sestra bude bydlet tady, tak noblesně. Taky tady můžete bydlet, pokud vám nebude vadit, že budete žít s námi. Dům je prostorný, má spoustu pokojů. Ale pane manžele by měli mít soukromí. Nebudeme vás tady přece obtěžovat. Juane. Nabídku přijímáme, pane Elizondo. Nikdy jsme sestru neopustili, tak to neuděláme ani teď. Budeme rádi bydlet v tomhle domě s váma. Budeme rádi, že tu budete s námi. Nechci vás rozdělit. A pak já si nepřeju nic jiného, než abychom všichni byli šťastní a spokojení. Pojďte. Pojďte, porozhlédneme se tu. Pojďte, pojďte. Pojďme, Juane. Prohlídneme si novej domov, ne? To není náš domov. Idiote. Víš, co ti řeknu? Zkazíš každou srandu. Vážně.
Co je vám? To nic. Franco dnes večer nepřišel, Emilie. No a kdo je ten Franco? Franco, ten kluk, co sem za mnou chodí, Emilie. Přesně z toho jsem měla takový strach. Začíná mi scházet. A proti mé vůli. Musím přiznat, že se mi po něm stýská. Mňau! Ahoj. Nejse. Nikam. Dnes večer nikam. Nebudeš mi to zakazovat, co si o sobě myslíš? Jsem tvůj starší bratr, mám tady hlavní slovo. Ty zůstaneš doma. Nebudu ponocovat a bát se, že se ti něco stane. Tak ho nech být, Juane. Jen ho nech, ať se jde kouknout na tu svou zpěvačku. Až mu dám přes hubu, tak nebude mít chuť za ní chodit. Ty chceš mít se mnou problémy? Už mě to přestává bavit, Juane. Jednoho dne se s tebou vážně chytnu. Jseš nesnesitelný. Co zas blbneš? Vidíš? Jseš pěkně protivný. Všichni jsou šťastní a ty chceš Frankovi zkazit radost. Šťastný jsi možná tak ty, protože jsi hrabivý a ctižádostivý. Nebude z tebe pán světa díky její svatbě. Moc nechybělo a líbal si starýmu Elisondovi bot. A s velkou chutí, Juane, když pomyslím na ten barák, ve kterým budeme... Vdávat se bude Lívie, ty tupče! Pochop to už! Lívie, ne ty! Nevíte, co děláte, Donne Bernardo? Jak to, že jste té holce koupil dům? Budu s ní přece žít. Musím si získat důvěru jejich bratrů. Uvědomujete si, do jakého maléru se řídíte? Až zjistí, že jste ženatý, neodpustí vám, že jste je podvedl. Lívie mi to jistě odpustí. A víte proč? Protože mě miluje a čeká se mnou dítě. Svatá Matko Boží. A co její bratři? Myslíte, že vám to budou trpět jako ona? Jsou podezřívaví a nedůvěřiví. Ale nakonec to všechno pochopí. Jsou to muži jako já. A nezbude jim nic jiného, než přistoupit na moje podmínky. Donne Bernardo, snažně vás prosím. Pořádně si rozmyslete, co uděláte. Protože riskujete, že přijdete nejen o to děvče, ale také o svou rodinu. Ve vší úctě k vám musím říct, že nejednáte správně. Zahráváte si s ohněm. Připouštím, že jsem se zachoval zbaběle. Neměl jsem zamlčet pravdu, ale cítím sílu, která mi dává jistotu ve všem, co dělám. Evo, i kdybych ztratil půdu pod nohama, tak budu po zbytek života žít s Lívií, protože mi jde jedině o ní. Už jsem se totiž pevně rozhodl a od toho neustoupím. Snídaně. Já chci kakao. Vejce na slanině a chleba s máslem a s marmeládou. Okamžitě mi přines, co jsem řekl, Evo. A hodně spryč tohle, zvedá se mi z toho žaludek. Evo. Evo, posloucháš mě? Ano, senore. Co je s tebou, ženská? Mám dojem, jako bys byla duchem nepřítomná. Co se k čertu děje? Ne, nic se neděje. A to, o co jste si řekl, vám nepřinesu, protože doňa Gabriela vyžaduje, abyste měl zdravou výživu. Co pak je moje dcera majitelkou mého žaludku? Přineseš mi, co jsem řekla, k tomu i láhev alkoholu. A tohle odnes, nebo to vyhodím z okna? A Donne Martine, vy jste nenapravitelný. Nezasloužím si, abyste mi nadával. To není na tebe, to je na tu bestii. Na mou dceru, která prosazuje svou vůli a chutě. Ne. Tebe mám moc rád, zatraceně. Donne Martine. No, netvař se tak, ženská, no. Ty jsi jedna z mála lidí,
v tomhle baráku, kterých si vážím. Evo? Nechceš se vdávat? Už jsem stará, abych myslela na podobné věci. Stará? Jsi v nejlepších letech, sám bych si tě z chutí hned vzal. Vy ale máte nápady, Done Martine. Ne, myslím to úplně vážně. Nebýt těch mých nohou, které jsou k ničemu, dokázal bych ti, že na některé věci mám ještě dost sil. Hm? A při prvním porodu bys měla dvojčata.